ještě speciální stroj. No ty piče, to asi nemůžu vidět. Pustíme si k tomu nějakou romantickou muziku. Piče, to nelepené. Bolí to? Trochu jo. Opatrně, ale kurva drát. Máš si to záhodit, tak si tím nakoupit. To povolí na Facebook a na YouTube. Ne! Šimrá mi to za uchem. Tak to musíme rozmočit něčím. Ne, jeď. Tvrdý, vole, znám, co je bolest, ne? Konču si nechty o 4. třídy. To bych nedal, uchu. Co je to nalepený? Jo. Oh my god. O, mám, milá, Klemento. Počkej, až ti cukne, fajfka. Ty pičo, já to tam chci mít až do konce života. To musíme odmočit. Je to hodně nalepený, jo? Řezníci, vole. Je to čtvrtý. To nepůjde asi. No tak to odmočíme. Bolí to? Já ti dám škubnout, vole, já ti dám škubnout. Dívaj se na mě, když ti dáš škubnout. Jestli tohle tě bolí. To mě nebolí. To Ale víš, jak je to s tím mrchle u brusy? U brusy, jak je tam to nádobí. Co děláš, kurva, tak to ustříní, ne? To netáš celý okolo. Dones nůžky. Ale to se musí odmočit. Ty já už mám odmočený tričko. Já se na to, jak jsem to spočil. Si vole ne. Takový prasárny natáčet. Kňata. To asi nemůžu vidět. Tak to bude masakr.